mámu. Já bych možná nešloval, nebo jo? Ty možná ne. Zkus to rozhoupat nebo něco. Počkej, tam je herb před zadním kolem, jenom zkusíš poprout. Já už jsem si to pořád dostaný. Na zpátečku plný! A nebo to jedině skočit tam dolů, no. Zkusit tam vyjet potom? Je tam to vypadá vzadu břídky, ale. Co? Tam vzadu to vypadá, že to bude břídky, kvůli. Nebo ještě jednou nahoru? Tam už kvůli, ale to můžeš teď souvat, ne? Jdu skoro na vrchu, kvůli. No, skoro na boku. Je to hodilo, víš? Jo, to jo. Ale teď to možná vyjedu. No, možná jo. Vyjedu. Tak to skočí na boudě, ne? Ne, hlavně jsme trefili pásy. Dej si pásy!